Při policejní kontrole jsem přesvědčil policistu, aby se mnou vyfotil. Že by návrat ztroceného syna na moře, aha. Jsem dorazil a parkování téhle Vespy tady v téhle ulici v Itálii je problém. Takže čekáme, co se z toho vyvrbí a co se s tím stane, ale ono to nějak dobře dopadne, tomu věřím. Ale na takovémhle místě nic není problém, protože 5eurová bankovka ti otevře dveře k takovýhle parádě a svojí vlastní soukromý garáži. Jsem u památky padlých za druhé světové války, ale není to důvod, proč jsem tady. Přišel jsem kvůli tomuhle, zaparkoval jsem svoji Vespu u přístavu a přišel jsem se mrknout na to, co mě čeká, to, co to se mnou udělá. Těším se do Albánie, nastoupím co nevidět na takovýhle trajekt a pojedu dál. Co tam bude? Nevím. Tak mě zastavili policajti a na první dobrou jsem jim rozuměl, že chtějí 150 euro. A co z toho bylo? Byla z toho tahle fotka a těch 150 nebyla pokuta, ale otázka na zdvihový objem motoru. Takže jsem dostal hlad a policajti mě zavedou, abych si vybral někde nějakou fokáču dobrou, to není špatný doprovod. Ukázali mi ještě, kde zaparkovat Vespu a kde si dát fantastické jídlo. Tak proč je neposlechnout? Ten přístup těch lidí, kteří mají nějakou funkci, se v každém státě tak trochu mění. Prostě.